Ahoj. Máš nějaký nápad na to minutový video? Yes, mám to. Týpek, čo ráno nestíha, zobudí sa neskoro, rýchlo vstane a oblieka sa a dá všetko naopak. A prostě ponožka každá iná, tričko narobí. To je nudný. Uděláme to jako western. Fajn, tak bude kouboj, ale nestíha. Vezme si banán na raňajku. Ale ten banán bude jeho zbraň. Potom si vezme tašku a běží von. Ale ven vyletí oknem, protože to je super hrdina. Nezdá sa ti, že to trochu komplikuješ? Ako chceš spraviť to lietanie? Tak prostě vyskočí oknem. Fajn, tak vyskočí z okna a běží do ulicou. A pak zemře, protože to je upír a ti nemůže být na sluníčku. Vieš čo, fuck it, tak to dovzdáme. Přetočte to.